Ahoj, děti! Na straně 23 pokračujeme druhým cvičením. Prosím, přečtěte si zadání. Chviličku počkám. Počítej. Výsledky, které jsou větší než 23, vybarvy žlutě. Pozor! Nestačí jenom počítat. Ale ještě potom porovnat ty výsledky s 23 a ty, které jsou větší, vybarvíte žlutě. Výborně. Tak, co budete počítat? Aha. Jsou tady příklady z písmenky, kdy za A v prvním sloupečku dosazujete 8, v druhém sloupečku za B6, ve třetím za C5 a ve čtvrtém za D7. Tomu rozumíte tak. Takže tady vám vznikne třeba příklad 30 plus, ano, říkáte to správně, 30 plus 8, takže výsledkem je 38. Kdyby náhodou někdo nějaký příklad nevěděl, může si pomoci písemným sčítáním a očítáním. Tak já si vemu třeba čísla 25 a 3 a nejdříve to sečtu. Takže 25 plus 3, trojku napíšu pěkně pod jednotky, u sčítání se znaménko nepíše a příklad vždy podtrháváme podle pravítka. Tak, je to sčítání. Začínám od jednotek nahoru a říkám plus 3 plus 5 rovná se 8. Pěkně do sloupečku. 0 plus 2 rovná se 2. 28 je výsledek. No a já si vezmu stejná čísla, 25 a 3, ale tentokrát je odečtu. Takže 25 minus 3, takže znamenko u odčítání musí být, jinak si to budeme plést. 3, zase potrhnu a pozor, teď říkám, a kolik chybí do, je to odčítání. 3 a kolik chybí do 5? 2. 0 a kolik chybí do 2? 2. Vždycky tvořím sloupečky. Jednotek, desítek, jednotek, desítek. Tak, rozumíte? Já si myslím, že ano. Vrátíme se do cvičení. Vy si přerušte video a v klidu vypočítejte. Tak, dejte se do práce. Výborně. Podíváme se na řešení. Tak. Vidíte, že je tady něco žlutého, takže si to zrovna budeme kontrolovat. Větší než 23 vybarvíte žlutě. Výsledky v prvním sloupečku byly 38, 20, 19 a větší byl pouze 38. Druhý sloupeček 10, 26, 32, větší než 23, 26 a 32. Ve třetím sloupečku výsledky 28, 13, 37. 28 a 37 větší než 23. A poslední sloupeček 10, 38. 22 a větší než 23, pouze 38. Tak, máte to tak? Bezvadný. Zvládli jste to všechno pamětně v hlavě vypočítat? To je fajn. No a kdyby náhodou někdo si to zkontroloval písemným sčítáním a očítáním, jak jsem ukazoval, tak taky to je dobře.